300 nových živnostníků přibylo v Hranicích a okolí v loňském roce. Jiní podnikatelé naopak museli svou živnost ukončit. Nová vyhláška pro obyvatele, kteří rádi dělají ohňostroje. Při jejím nedržení hrozí pokuta až z báňského úřadu. Nové vedení 7. mechanizované brigády Lutelská v Hranicích. Už několik týdnů jí velí plukovník generálního štábu Pavel Lípka. Házena v Hranicích, jubilejní 10. ročník memoriálu Bratří Králíků. Tady Hranická televize, dobrý den. Přinášíme vám další zprávy z našeho města. Přibližně 300 nových živnostníků v loňském roce eviduje živnostenský úřad v Hranicích. Naopak jiní podnikatelé svou živnost museli v loňském roce ukončit. Já bych řekla, že situace v podnikání dle mého názoru je stabilní. My jsme měli ke konci roku k 31.12.2015 zaregistrovaných 6170 podnikatelů a tito podnikatelé vlastní 9800 živností. Ubylo nám 169 podnikatelů v minulém roce, kteří na vlastní žádost požádali jakoby o zrušení. Jinak běžně ohlašují nejvíce živnosti volné, následují řemesla, pak vázané a nakonec koncese. V minulém roce naopak ohlásilo živnost jakoby nových podnikatelů cirka 300. Takže to je takový jakoby to srovnání, někdo ruší, zase máme nové podnikatele a tím se to srovnává. A teď jedna informace pro ty obyvatele, kteří mají nahlášené trvalé bydliště na městském úřadě v Hranicích. Občané, kteří mají adresu Pernštejnské náměstí 1, tak měli trochu problémy s doručováním pošty. Teď se ujasnila pravidla od nového roku. Znamená to, že mohou s nás dohledat, jestli jim vlastně nějaká pošta přišla. Máme na úřední desce a samozřejmě také na webu města seznam vlastně zásilek, které dorazily na tuto adresu a také termín, dokdy ty zásilky jsou uložené. Ten dotyčný si může tu zásilku vyzvednout buď na městě nebo na poště, podle toho, kde ta zásilka je uložena. Je tam to, co bych chtěl zdůraznit, je to, že vlastně pokud si tu zásilku do posledního dne nevyzvedne a pokud nemá nějaké závažné důvody, které jsou hodné zvláštního zřetele, tak ta zásilka je braná jako doručená. A dnes jsme nezapomněli také na novou vyhlášku, která se týká vás, kteří rádi děláte ohňostroje. Pokud tuto novou vyhlášku nedodržíte, může vám hrozit až finanční pokuta od báňského úřadu, nikoli od městského úřadu v Hranicích. V podstatě ti, kteří chtějí pořádat ohňostroj nějakého většího rozsahu, to znamená, že ty výbušniny budou vážit více než 10 kg, tak podle nových předpisů by měli tento ohňostroj nahlásit a zároveň musí mít i povolení vlastníka pozemku, kde ten ohňostroj se bude odehrávat. To znamená, buď pokud to budou mít na vlastním pozemku, tak tam to je bez problému, ale pokud by to bylo na cizím pozemku, tak buď přímo povolení vlastníka, nebo to musí řešit na městě. To oznámení o tom ohňostroji, který je většího rozsahu, se dává u nás na městském úřadě na podatelně. Už v dřívějších zprávách jsme vás informovali o změně ve vedení 7. mechanizované brigády u nás v Hranicích. Už několik týdnů jí velí plukovník generálního štábu Pavel Lípka. Tak rozhodně převzít 7. mechanizovanou brigádu je pro mě velení 7. mechanizované brigády je pro mě velká čest. Je to nejlepší, co armáda v současné době má k dispozici. 7. mechanizovaná brigáda má velitelství zde v posádce Hranicích, zde má jeden těžký mechanizovaný prapor. Další posádkou jsou Přáslavice, kde máme jeden mechanizovaný prapor a jeden tankový prapor. A třetí posádkou je město Bučovice, kde máme lehký motorizovaný prapor. Všeobecně 7. mechanizovaná brigáda je brigáda těžkého typu a již v loňském roce bylo rozhodnuto, že i nadále v době přezbrojení bude zůstávat mechanizovanou brigádou těžkého typu, to znamená na pásech, s tím související přezbrojení na novou techniku. Musím říct, že za posledních 10 let zaznamenala velký kus kupředu. Byly doby, kdy jsme jezdili do Hohenfelsu cvičit, dělat značkaře, učit se od našich amerických kolegů,
Dneska už tam posíláme my své instruktory, aby jsme učili my cizí armády. A co čeká 7. mechanizovanou brigádu v letošním roce? Tak my hlavně po loňském náročném roku, kdy jsme zažili více než 10 zahraničních cvičení, se v letošním roce vracíme k opravdu k základní přípravě, související především s tím, že budeme nabírat spoustu nových vojáků. V rámci brigády to bude až 400 nových příslušníků, kteří doplní naše stavy. No a vrátíme se k jejich základní přípravě, k přípravě na úrovni družstva a čety, tak aby jsme si mohli vytvořit v letošním roce podmínky pro další roky, protože nás čeká v roce 2018 certifikace dosažení plných operačních schopností. Kromě plnění bojových úkolů se vojáci 7. mechanizované brigády pravidelně zapojují také do podpory integrovaného záchranného systému. V současné době nastupují naši vojáci zase k střežení muničního skladu ve Vrběticích. Dál jsme připraveni nasazovat lidi v případě problému v rámci akce migrace na posílení policie České republiky k střežení státní hranice. Podle plukovníka Lipky se vojáci navíc také pravidelně zapojují do podpory projektu Příprava občanů k obraně státu. Takzvané akce POKOS, přípravy osob k obraně státu, kde naši vojáci prezentují své dlouhodobé zkušenosti a předávají je těm nejmenším obyvatelům naší země. A dnes ještě uvidíte. V řece Bečvě uvinulo několik desítek ryb, zasahovali hasiči a policisté. Tradiční akce základní umělecké školy v Hranicích, novoroční akademie. Galerie M+M, svá díla v ní prezentuje výtvarnice Ludmila Šlosarová. Několik desítek uhynulých ryb objevili v řece Bečvě náhodní chodci. Na místo dorazili také hasiči a policisté. Podle rybářů se o ekologickou havárii asi nejednalo. Jez na řece Bečvě a pod ním mrtvé ryby. Takový pohled se naskytnul náhodným lidem, kteří procházeli kolem řeky. Ti na tento kritický stav upozornili rybáře. Po příjezdu jsme zjistili, že už přijeli hasiči České republiky, policie tu byla. Ve vodě pod jezem leželo 20 až 30 mrtvých ryb. I přes ledové počasí se jeden z hasičů snažil některou mrtvou rybu vytáhnout. Hasiči navíc odebrali nejenom vzorky ryb, ale i vzorky vody. Ryby dále nehynou. V blízkosti již uhynulých ryb jsme objevili, že mezi nimi proplouvají zcela zdravé ryby, které nevyvíjely žádné známky otravy, přidušení či nějaké nemoci, protože to se projevuje tak, že ryby jsou malátné, lapají po kyslíku, vyvrací se, ryby se jevily naprosto zdravé a normální. Podle prvního ohledání terénu rybáři možnost ekologické havárie, při které by ryby uhynuly, vyloučili. Já osobně bych se přiklánil k tomu, že do vyvařiště s odpuštěním nějaká dobrá duše hodila silný dělobuch a v oblasti toho výbuchu ty ryby usmrtily. Protože ryby dál nehnuly, moji kolegové nebo naši kolegové prošli dolní část Bečvy tady dolů. V dolní části toku pod Hranickým jezem nebyla jediná uhynulá ryba. Kdyby byla silná zima a byli tady na Bečvě kormoráni, tak se můžeme domnívat, že kormoráni ryby poklovali při lovu a ryby uhynuly, ale ryby ležely v okruhu 10 metrů jenom v Hranickém jezu, nikde jinde. Příčinu uhynu ryb ještě potvrdí odborná expertíza na základě rozboru vzorku vody a vzorku ryb. Žáci základní umělecké školy v Hranicích opět předvedli své umění, a to na tradiční akci, která je spjata se začátkem nového roku, konkrétně na novoroční akademii. Novoroční akademie základní umělecké školy se konala v interiéru Hranické Sokolovny. Je to reprezentativní vlastně předvedení všech uměleckých oborů, které se vyučují na naší základní umělecké škole. Koná se dvakrát do roka, toto je první. Novoroční akademie byla určena nejenom rodičům vystupujících žáků a veřejnosti, ale také dalším zájemcům o studium na umělecké škole. Posluchači, které zaujmeme tuto akademii, většinou se s nimi potom setkáváme také u zápisů, které se blíží 5. a 6. února, takže popřípadě mladí zájemci mohou se přijít podívat do všech budov základních škol hranických na 1. máje, Šromotovo i Struhlovsku. Tam všude budeme mít své odborné komise, budeme přeskušovat
Právě na této akademii máme příležitost předvést ty nejlepší z nejlepších. Například naše baletky byly velmi úspěšné v prvním pololetí, nebo také klavíristky a samozřejmě sbor. Tady ti patří, ty skupinové výuky patří k jedním z našich nejúspěšnějších. Podle zástupců umělecké školy je zájem rodičů a žáků o hudební obory i v době přetechnizované společnosti velký. Mají rodiče zájem děti vzdělávat po umělecké stránce. Hlavně je to díky tomu, že se prezentujeme na veřejnosti. Možná si veřejnost všimla, že byly tady dva takové velké projekty, Edith Piaf, taneční projekty, nebo závěrečné vystoupení tanečního oboru bývá na vysoké úrovni. Další zajímavou výstavu nabízí galerie M+M v Hranicích. Se umění tady prezentuje malířka a výtvarnice Ludmila Šosarová. Jste srdečně zváni. Já bych opravdu vás chtěla moc a moc poděkovat, že jste v tak hojném počtu přišli tady podpořit, povzbudit Lidušku Šosarovou, která je úžasná žena. Já ji obdivuju tedy, co ji znám, protože co ona dokáže. Cesta za poznáním. Tak se výstava výtvarnice Ludmily Šosarové jmenuje. Autorka výtvarných děl s pestrou tematikou v galerii vystavovala již několikrát a patří ve veřejnosti mezi oblíbené současné výtvarníky Přerovska. Výstavu nazvanou Cesta za poznáním můžete v galerii M+M vidět do 11. února. Nyní se podíváme na tradiční sport v Hranicích, na házenou, konkrétně na jubilejní 10. ročník memoriálu Bratří Králíků. Memoriál Bratří Králíků patří k tradičním házenkářským akcím v Hranicích. Letos jsou skutečně již po 10. a navíc tak trochu v improvizované podobě. Původně se jí kromě domácího celku mělo během dvou dnů zúčastnit také družstvo z Litovle, Nového Veselí a také zahraniční host Opole. Ten ale svou účast odřeknul, nakonec se jí nahradil celk ze Zlína. Ten se ale turnaje zúčastnil pouze jeden den, takže celý turnaj nebyl o výsledcích, ale spíše o sportovním duchu a házenkářské přípravě na letošní nový rok. Tak to byly další zprávy z našeho města. My vám děkujeme za pozornost a příště na viděnou. Vážení diváci, zajímá nás, jak hranické zpravodajství sledujete přes satelit nebo na internetu. Jsme zvědaví, z jak vzdáleného místa se na nás díváte. Kontaktujte nás, pošlete nám mail z obce nebo města v České republice nebo zahraničí, kde hranické zpravodajství sledujete.